Pražskou městskou hromadnou dopravu využívají statisíce cestujících denně. Přepočtu na obyvatele má rekordní počet spojů. Dosud data o pohybu cestujících a vytíženosti spojů zaznamenávali brigádníci ručním sčítáním osob. Plánování MHD tak nebylo dostatečně pružné. Díky prostředkům z operačního programu Praha pol růstu České republiky vznikl software, který pracuje s anonymními daty od mobilních operátorů. Umí vyhodnotit vytížení spojů a na základě toho lépe plánovat trasy autobusových či tramvajových linek, nastavit jízdní řády nebo zvolit vhodný typ vozidel pro danou linku. Nejen Pražané tak mohou cestovat rychleji a plynuleji. Protože efektivní a kvalitní MHD v Praze a širším okolí je výhodnější než individuální automobilová doprava, přispěje nový software i ke zlepšení stavu ovzduší. Praha roste s vámi.